Na 1. máje byla v mnoha obcích styčena májka, velkého štice nevýjímaje. Májku nám postaví už tradičně hasiči, aby to bylo všechno v pořádku, bezpečné a jako zajištěno tak, aby májka vydržela. My doufáme, že nám ji letos neukradou a že nám vydrží až do konce května. A kdyby nám ji náhodou ukradli, tak my si ji najdeme a přivezeme zase zpátky. Za dohledu místních občanů se krásně nazdobená koruna přiblížila k nebesům, za co všichni dobrovolníci sklidili zasloužený potlesk. Stavění májky má v obci svou tradici a tak se vždy setkává s velkým zájmem ze strany místních. Láká je zde jistě také výborné občerstvení. Kafe, koláče, džusy, párky, pivo, kořálka, prostě tak, ať lidi, když přijdou, tak ať se mají čeho dobrého napít a něco dobrého sníst. Já bych chtěl poděkovat vlastně všem, kteří se zasloužili o to, abychom zase tu akci mohli uspořádat, takže hasičům, kteří nám postavili a připravili tu májku, a taky našim seniorkám, děvčata, které už jsou sice z seniorského věku, ale duchem stále mladé, zase nachystali pohoštění a připravují tady všecko, aby ti lidi, kteří přišli, byli uspokojeni ve svých potřebách. A taky pracovníkům obecního úřadu, kteří samozřejmě musí pomoct s tou organizací a s přípravou všech těch akcí. Takže díky všem a doufám, že se budeme všichni dobře dneska večer bavit. Z Velkých Hoštic Markéta Plačková.